Já ještě jednou vás vítám, užijte si ten program a dovolte mi, abych taky rovnou uvedl prvního přednášejícího, tím je pan doktor Radek Černoch z katedry dějin státu a práva Masarykovy právnické fakulty Masarykovy univerzity, který nám trochu ukáže to, co by jinak jako archeologové bychom vám nevhodně vyprávět nemohli nebo ukázat nemohli, a to jsou nějaké právní aspekty postavení jedinců v římské společnosti. Prosím, pane. Dobrý den, já všechny zdravím a velice děkuji za pozvání. Jak už zaznělo, já se zabývám římským právem a tím pádem mě vlastně zajímají i všechny jakoby související aspekty, zejména filologické, ale i právě reálie, a tím pádem i ta otázka nějakých archeologických nálezů je pro mě velice zajímavá a velice často třeba v přímém vlastním jakoby právnickém bádání se mi hodí, když natrefím na nějaký zajímavý poznatek, který pak můžu buď aspoň ve výuce, ale někdy právě i pro účely publikace použít pro dokreslení celkového kontextu. Takže já na jednu stranu jsem zvědavý na ty další příspěvky a počítám, že se něco dozvím, co bude pro mě užitečné. No a na oplátku budu doufat, že zase pro vás třeba bude nějakým způsobem zajímavý ten právní rámec toho, jak se vůbec někdo mohl po Římské říši pohybovat, pokud není jejím občanem, a vůbec jak byly právně regulovány vztahy Římanů, cizinců, případně vůbec jaké postavení mohl mít nějaký člověk, který od někud přišel do Římské říše, většinou asi za obchodem, případně z nějakého jiného důvodu. Takže na tohle se pokusím zaměřit. Na začátek rozeberu pár takových obecných věcí vůbec, řekněme, týkajících se podstaty římského práva v těch aspektech, které se týkají postavení jednotlivce se zřetelem, řekněme, k cizincům nebo podobně. Poté rozeberu konkrétní rozdíly mezi tím, když jste občan, když jste cizinec, a samozřejmě tam jsou pak různé takové dílčí, řekněme, mezikategorie, a přitom si naznačíme, co tedy všechno jakožto občan můžete, jako cizinec nemůžete, ale někdy třeba ano. Kromě toho ty kategorie jsou částečně propustné, takže je možné, že a vcelku běžné, že jste nejprve občanem nebyli, ale pak jste se jim nějak stali. Také se už méně často ale mohlo stát, že jste občanem byli a přestali jim být. A nakonec i vlastně s ohledem na název té konference se pokusím ještě shrnout pár takových postřehů, jaký vliv na to vaše postavení z hlediska práva mohla mít etnicita nebo nemohla. Některé ty věci jsou možná překvapivé, některé jsou zase celkem jasné, ale aspoň nějakou zmínku zaslouží. Takže pro začátek k těm nejobecnějším věcem. Takový základní princip, který je pro antiku typický z hlediska postavení jednotlivce, je parafráze známého latinského výroku znějící omnia jura mecum porto, neboli všechna svá práva si nosím sebou. Tím se chce říci, že ve chvíli, kdy se pohybujete, tak stále se řídíte jakoby svým vlastním právem. Čili pokud jste římský občan a opustíte město Řím, opustíte i Itálii, dostanete se někam do provincie, a možná i když se dostanete úplně mimo hranice Římské říše, tak pořád máte ten status římského občana a to vaše právní postavení je v zásadě nezměněné. Naopak, pokud římský občan nejste a jste občan jakéhokoliv jiného státu, tak zase i když se pohybujete v Římě, i když se třeba v Římě usadíte i dlouhodobě, tak to samo o sobě vaše občanství nemění. A stále vám zůstává právně ta pozice, jakou jste měli předtím. Když si představíme běžného cizince, tak čistě teoreticky, když se dostane do Římské říše, tak nemá žádnou právní ochranu. V praxi to tak ale fungovat nebude, protože to pronikání cizinců do říše a naopak Římanů mimo bylo zcela běžné, zejména z důvodu obchodu. Takže se tam nějaké regulace objeví. Objeví se zpravidla formou nějaké mezinárodní smlouvy, která se říká FEDUS,
pluralu federal, o čehož máme dneska federaci, ale v tomhle kontextu opravdu bych to překládal jako mezinárodní smlouva. Takže Římská říše prostě má smlouvu s nějakým jiným státem a ta reguluje i postavení toho třeba obchodníka, který se do Říma dostane. Takže tento obchodník pak na základě institutu, který se obtížně překládá, latinsky se mu říká reciperatio, jakoby možná nějaké podmínky přijetí, ale ten překlad berte jako velmi volný, se může případně domáhat u římských soudů nějaké ochrany, když se mu stane nějaké příkoří. Například, když bude okraden nebo mu nebude zaplaceno za zboží a tak dále. Samozřejmě každý stát ty podmínky má mírně odlišné, ale nějaká základní podobnost tam bude. Kromě toho se zohledňují ještě obchodní zvyklosti. To je v zásadě totéž jako v současném obchodu či mezinárodním obchodu. Takže pokud ta mezinárodní smlouva něco blíže neupřesňuje, tak se postupuje tak, jak je, řekněme, v řecko-římském světě obvykle. Takže nakonec aspoň nějaký ten nejnutnější základ každý ten cizinec v rámci toho obchodu v Římské říši mít bude. Čím častěji se Římané s cizinci setkávají, tím více se jakoby specializují na ty vztahy s cizinci. Takže se nám objeví i zvláštní úřad Praetor Peregrinus, neboli cizinecký praetor. Praetor je obecně úředník, který se zabývá právem, zejména má významný vliv v oblasti soudnictví. A právě ten Praetor Peregrinus se specializuje přímo na spory cizinců, potažmo na spory Římanů s cizinci. A stejně tak v jednotlivých provinciích, v jejich správcové provincii, zvlášť zabývají tady těmito vztahy. Ten Praetor Peregrinus zároveň částečně jakoby vytváří novou právní úpravu, částečně přebírá nějakou i tu, řekněme, zahraniční, to si ještě vysvětlíme na dalším slajdu. Další, co je potřeba zmínit, tak tím, jak se Římská říše rozšiřuje, tak ona uzavírá různé druhy smluv s jinými obcemi. A v zásadě čím bližší pouto s tou jednotlivou cizí obcí má, tím více ta obec podléhá římskému právu. Takže ve chvíli, kdy máme vyloženě spojenecké obce, což jsou ty civitates federate, čili ty, se kterými je uzavřena spojenecká smlouva, potažmo pak nějaké obce, které jsou jakoby poplatkově závislé na Římu. To jsou i stipendiárie nebo vectigales, čili ty obce, které platí stipendium či vectigal nebo prostě nějaký jiný poplatek. Tak na ty se a na jejich občany se začne vztahovat jakoby ta cizinecká část římského práva už zcela automaticky. A postupem doby dojde k tomu, že to jus gentium, to jakoby právo národu nebo cizinecké právo, ještě to na dalším slajdu vysvětlím více, se nakonec bude vztahovat i na římské občany. Takže tam pak už nebude zas tak velký rozdíl mezi občanem a cizincem, protože v určitých typech vztahů se vlastně budou řídit tím samým. Takže teďka přejdem jakoby k jednotlivým částem římského práva a vysvětlím tam mimo jiné i ten pojem jus gentium. Když se podíváme na římské právo, tak v podstatě všechny normy, které tam máme, můžeme nějakým způsobem zařadit do jedné z těch čtyř nebo spíše tří kategorií, které tam vidíte. Ten základní pojem jus civile, dalo by se přeložit jako právo občanské, ale možná je to trochu matoucí, myslím se tím prostě část práva, kterou si Římané přijali sami pro sebe. Čili to je jakoby taková rigidní část vyplývající z římských zákonů. A tady k tu ryze jakoby občanskou část si každý řeší podle toho svého statusu. Čili Římané čistě podle římského práva, cizinci každý podle té své obce. Takže pokud je například o dědění nebo o poměry v rodině, tak pokud se ten cizinec pohybuje jakkoliv po Římu, tak tohle všechno si řídí podle svého vlastního práva. Proti tomu stojí jus gentium, dá se přeložit jako právo národu. A to je
takový jakoby mezinárodní právní prvek. Má v zásadě dva významy. Za prvé se uvádí jako právo, které dodržují úplně všechny národy. Čili tím se regulují zejména různé obchodní právní styky, kdy například kupní smlouva a obdobné smlouvy regulující obchod se v celém tom, řekněme, středozemním prostoru považují za jednotné. A Římané rádi i přebírají nějakou inspiraci z jiných oblastí, kde něco fungovalo. A kromě toho, když budeme čistě uvnitř římského práva, tak to jus gentium bude právě to právo, kterým se řídí ti cizinci, jejichž pozice je nějak uznávána. Když ještě zůstaneme uvnitř římského práva, tak tam proti i polem toho jus civile je jus honorarium, neboli právo vzniklé činnosti úředníku, zejména prétora. A prétor je úředník, který může, když říkám úředník, představte si něco na úrovni současného ministra, je to velmi významná pozice, latinský magistratus. A prétor může ve své činnosti, tím, že v podstatě rozhoduje o tom, kdo se dostane k soudu a jaké případy se projednávají, reagovat na potřeby praxe a pružně upravovat to, co je potřeba a co ne. Takže ustupuje od toho formalismu, který je typický pro to právo civilní. A v zásadě má na zřeteli spravedlnost, které se říká equitas, takže ten prétor se řídí tím, co se mu zdá spravedlivé, co se mu zdá rozumné, pro praxi užitečné. Přičemž to, co se mu zdá pro praxi užitečné, bývá zpravidla to, co se používá v tom mezinárodním obchodě. Takže z toho jus gentium pravidla rádi Římané přebírali právě činnosti těch prétorů i do svého právního řádu. Do dneška vlastně spousta aspektů, kvůli kterým si římského práva ceníme, vychází z tady k toho práva národů, které prétoři přinesli i pro ty římské občany. Spíš jen pro pořádek ještě chci zmínit pojem jus naturale, který lze přeložit jako právo přirozené, což je spíše filozofická kategorie a myslí se tím nějaká nejzákladnější práva. Dokonce se uvádí, že jsou to pravidla, která dodržují nejenom lidé, ale i zvířata. Takže to je něco, s čím se v praxi moc většinou nesetkáme. Ale pro nás je v tuhle chvíli stěžení to jus gentium, které se dostane i do toho jakoby běžného římského práva právě díky činnosti prétora a tím pádem se bude aplikovat i na ty občany. Takže v tomhle výsledku, aspoň v těch obchodně právních vztazích, nakonec dojdeme k tomu, že Říman nebo cizinec na tom bude v zásadě stejně. Já se teď pustím už do jednotlivých statusů, tedy do těch aspektů, které vyloženě vymezují postavení jednotlivce. A pokud chceme přemýšlet o tom, jaké v rámci Římské říše můžete mít právo, tak zkoumáme váš osobní status. Tam jsou čtyři aspekty, které je potřeba zkoumat. Já se budu blíže věnovat tomu druhému z nich, protože ten věcně spadá k tomu, o čem potřebujeme mluvit. Jako první zkoumáte status libertatis, neboli svobodu. Jinými slovy to, jestli jste svobodný člověk nebo otrok. Pokud jste otrok, tak jste věc a vůbec pak nějak právně jednat nemůžete, ani žádná práva mít nebudete. Takže předpokládejme, že prostě jste svobodní, pokud se máme bavit o tom druhém statusu, což je občanství. Ty části, co tam jsou uvedeny, pak ještě rozeberu, tam je vlastně vypsáno, co tedy jako občan můžete dělat. Když už jste občan, tak ještě další, co určuje vaši pozici, je status familie neboli vaše postavení v rodině. Jinými slovy, to, jestli podléháte moci někoho jiného, tím někým jiným je pater familias, neboli otec vaší rodiny, a ten je jediný v rámci, kdo má ta práva, anebo jestli nepodléháte, což znamená, že jste sami otec, potažmo váš otec například zemřel nebo z jiného důvodu otce nemáte. Takže pokud zase chcete mít úplně všechna práva, o kterých se můžeme vůbec bavit, tak musíte být ten, kdo nepodléhá otci. Ještě pro jistotu, otec je zde ve smyslu odborného termínu,
je to vlastně nejstarší muž v rodině, pod ním všichni jsou, takže v praxi to bude třeba děda nebo praděda, v jehož moci pak jsou synové, vnuci, jejich manželky a tak dále. Konečně ještě jeden aspekt je pro vás v antice velmi důležitý, a to je zachovaná čest. Pokud jste bezecní, tak jste zase vyloučeni z řady situací, takže pokud chcete mít úplně všechny možnosti, tak potřebujete mít i tu plnou čest. A já se teď zaměřím tedy na ten status občanství. Pokud jsem římský občan, tak mám určitě jus komercí, neboli právo obchodovat, v tom nejširším smyslu, tedy i vlastnit majetek, nabývat, pozbývat a tak dále. Někdy se do tohoto začleňuje, někdy se uvádí zvlášť i testamenty factio, neboli způsobilost pořídit testament. Ta způsobilost pořídit závěť je pro Římany mimořádně důležitá, mnohem důležitější než pro nás. Kromě práva obchodovat ještě takové druhé, nejvíce zdůrazňované je jus connubii, neboli právo uzavírat manželství, protože potřebujete manželství, abyste mohli mít legitimní potomky, takže pro Římany opět velmi důležitá věc. A kromě toho, jako římský občan, máte i veřejná práva, čili právo volit a právo zastávat úřady. Takže tímhle máme charakterizováno občana. Podíváme se teď na situace, kdy občan nejste. Obecně se dá říct, že nejste-li občanem, tak jste cizinec. Ale máme řadu kategorií. A kromě jakoby úplných cizinců, což jsou ti peregríny, máme ještě takové mezikategorie, které se říká latinové. Název vychází z toho, že jsou to obyvatelé Lácia, čili té oblasti nejblíže Římu. Dnes samozřejmě už dávno součást Říma. A ti latinové jsou Římanům blízcí, takže určitě budou mít jus komercii, čili právo obchodovat z ryze praktických důvodů. A v některých případech i to právo uzavírat manželství. Těch latinů je vícero druhů. Jednak jsou latinové prisci, což jsou ti nejstarší, ti jsou Římanům nejblíž. Pak ještě obyvatelé kolonií mohou být také považovány za latiny. Kromě toho ten výraz latinus v poslední době ztrácí ten vztah k Láciu. Takže například to je pak ta další odrážka. V některých případech, kdy jste propuštěni z otroctví, ale ne úplně nejlepším způsobem, tak se nestanete občanem, ale stanete se pouze latinem. Takže toho latina můžeme vnímat jako jakousi mezikategorii mezi Římanem a úplným cizincem. A jak jsem říkal, mezi těmi jednotlivými latiny jsou drobné rozdíly, ale o všech se dá říct, že mají komercium, případně nějak omezené ohledně té závěti a v některých případech i to právo uzavírat manželství. Pokud jste cizinec, tak standardně žádné takové právo nemáte. Ale můžete je mít, zejména to právo obchodovat, protože záleží, k jaké patříte obci. A pokud je to nějaká z těch obcí, která má s Římem smlouvu, tak vy vlastně můžete mít i to právo obchodovat a můžete mít právo přístupu k římským soudům v rámci toho práva národu, o kterém jsem mluvil. Kromě toho ještě je potřeba říci, už dvakrát na tom slajdu je zmíněna Constitutio Antoniniana, neboli také Lex Caracalla. To je rozhodnutí císaře Caracaly z roku 212, kterým udělil římské občanství skoro všem svobodným obyvatelům Římské říše. Často se v tom chybuje, leckde se i v kvalitních publikacích dočtete, že všem, což není pravda. Zůstalo tam pár skupin, které ani tak občanství nezískali. Ale tady k ty blížší skupiny, čili tady k títo latinové, potažmo tady k ti obyvatelé nějaké spřátelené obce nebo uznané obce, tímhle způsobem se stali na počátku toho 3. století římskými občany. Ale kromě toho, ještě máme cizince, nebo možná přesněji i říce neobčany, kteří k žádné obci nepatří. A ti ani nedostali tohle konstitucí římské občanství. Jsou to ze začátku zejména tzv. Deditici,
neboli ti, kteří bojovali se zbraní proti Římu a pak se vzdali. Takže byli sice svobodní, ale občanství nikdy nezískali. A potom ještě vlastně stejný status, i když proti Římu se zbraní nebojovali, získali, nevím, jestli je dobré říci, získali, ale jako důsledek trestu ho měli některé další osoby. Zaprvé někteří otroci, kteří byli propuštěni, ale předtím je pán potrestal. Případně to může být obecně římský občan, který za trest přišel o občanství, čili musel odejít do vyhnanství, to je ta interdictio aqua et igni, čili to, že se nesmí vrátit do Říma, nikdo mu nesmí poskytnout oheň a vodu, co by jak životní prostředky. Případně ten, kdo byl deportován na ostrov, čili jakoby nejpřísnější forma vyhnanství, a ti, kteří byli odsouzeni k doživotním veřejným pracem. Takže tohle jsou jakoby ti úplně nejvzdálenější cizinci nebo lidé bez občanství a ti se ani tou Karakalovou konstitucí k občanství nedokázali dostat. Já teďka ještě bych měl říci jako další bod, jak tedy občanství lze získat. Těch možností je celá řada. Velikost těch písmen zhruba naznačuje asi význam, jaký bych k tomu přikládal. Samozřejmě se nabízí, že se občanem stanete narozením. Jsou obecně v právu dva přístupy z hlediska získání občanství narozením, buď jus soli, neboli právo země, nebo jus sanguinis, právo krve. Čili buď hraje roli místo, kde jste se narodili, anebo to, komu jste se narodili. V Římě a vůbec i později v Evropě typické bývá právě tady ta situace jus sanguinis, čili to, jací jsou vaši rodiče. Nabízí se, že dítě bude následovat status rodičů. Pokud mají rodiče rozdílný status, tak jsou dvě možnosti. Pokud jsou rodiče neprovdaní, tedy mimo manželství, tak dítě následuje status matky, protože ta jediná je jistá. Pokud jsou v manželství, tak je právně jisté, že otcem je manžel a pak dítě má status po muži. Čili tímhle způsobem narozením můžete získat občanství. Další častý případ je udělení. Buď může být kolektivní. Už jsem mluvil o té konstituci císaře Karakaly, předtím bývalo běžné, že nějaké spojenecké obci Římané za odměnu nebo i za to, proto, aby se dále nebouřili, občanství udělili. Kromě toho velice často je též udělení za nějakou individuální zásluhu. Pokud jsme někde v oblasti vojenských táborů, tak se nejvíc nabízí právě dostatečný počet let služby v armádě. Ale jinak ty zásluhy mohou být i nevojenské. Třeba když dostatečně velkou lodí dovážíte několik let obilí do Říma, tak za to též občanství můžete získat. Další možnost by byla formální manumise, čili formální způsob propuštění z otroctví. Pokud jste Latinové, tak podle toho, jak blízká ta latinská obec je, tak se můžete stát římským občanem i tím, že se domůžete nějaké významné funkce ve vaší obci. Takže je to vlastně i otázka prestiže, že jste latinské obce jakoby ti nejlepší za odměnu získali římské občanství, čili buď přímo dosažením úřadu v té obci latinské, která je jakoby méně privilegovaná, anebo členství v městské radě, pokud jste v té obci, která je více privilegovaná. Kromě toho ještě může u těch Latinů mít vliv i uzavření manželství s Římanem, pokud se vám narodí dítě a to dosáhne jednoho roku, tak jak to dítě, tak vy vlastně pak to občanství máte. Opačná situace, ztráta občanství, určitě, ale mám to malým písmenem, k tomu může dojít upadnutím do otroctví, ale tím ztrácíte i svobodu, takže to je už jenom důsledek toho, že jste věc a věci občanství z povahy věci nemají. Dále může hrát roli to, že přijmete jiné občanství.
Typicky, když se přestěhujete do kolonie a přijmete občanství té kolonie. Ale opravdu musíte jakoby se zříci toho římského a přijmout místo toho to latinské. Pokud byste se pouze přestěhovali, tak vám občanství zůstalo. Konec konců to může být, a ještě to může být samozřejmě i trest, už jsem mluvil o těch dediticích, potažmo o těch, kdo spáchají velezradu, tak ti automaticky už tou velezradou o občanství přišli. A tím bych měl v podstatě probrány ty jednotlivé aspekty právní úpravy. Než přejdu k dalšímu slajdu, když se nad tím zamyslíme, tak vidíme, že třeba nějaká etnicita nehraje většinou nějakou stěžejní roli. Typicky u toho udělování občanství jde o nějakou zásluhu a je v zásadě jedno, co jste byli předtím. Samozřejmě nějakou může mít zejména u těch Latinů, kteří jsou už tak na půli cesty k občanství a jsou tam dříve. Ale v zásadě to římské občanství je taková trošku možná i podsta nebo motivace pro každého v rámci toho římského obyvatelstva. A já mám ještě teď několik takových aspektů, které mohou aspoň zdánlivě souviset s etnicitou. Potažmo většinou zjistíme, že s ní souvisí jen velmi okrajově. První takový aspekt, který se může nabízet, tak je to, jak se vůbec Římané dívali na nějaké jiné národy. A samozřejmě máme případy, kdy vidíme averzi někoho vůči někomu jinému. Ale bývají to spíše nějaké jednotlivé nebo dočasné případy, že typicky, když se je s někým zrovna spor a bojuje se s ním, tak je tady ten národ líčen v horším světle. Což se bude týkat samozřejmě Kartáginců, Galů a dalších jiných národů v příslušných obdobích. Zajímavá je otázka přístupu k Řekům, protože jsou případy, že někdo bránil třeba pronikání řecké kultury. Na druhou stranu celkově se dá říci, že Římané řeckou kulturu velmi uznávali a rádi ji přebírali. Takže případné nějaké prvky takové averze jsou spíše dočasné nebo individuální. Takže jako celkový nějaký, řekněme, nacionalistický program v té římské říši nevidíme. Římané byli naopak velmi otevření. Já mám pocit, že by je ani nenapadlo uvažovat o tom, že by někomu pohrdali nebo mu dávali méně práv kvůli té etnicitě. Spíš to bude důsledek nějakých jiných okolností. Další aspekt, který může s tím ještě souviset, je to, že Římané byli velmi tradicionalističtí. Takže pokud jde třeba o zastávání nějaké pozice, tak se často snažilo a bývalo obvyklé, že když jste z nějakého významného rodu, tak zastáváte úřední funkce. A nemusíte být ani původem odinut, ale to, když jste z rodu, který žádnou funkci nezastával a dostáváte se do významné funkce, je bráno jako něco trošku nezvyklého. I Cicero třeba byl označován jako homo novus, jakoby nováček, protože nebyl z té rodiny, která by tradičně funkce zastávala. Což ale opravdu není namířeno programově proti cizincům, ale celkově proti těm, kteří ještě to postavení prostě neměli. Další aspekt, který může hrát roli, je postavení propuštěných otroků, neboli libertínů. Samozřejmě otroky často bývaly a rozhodující měrou. Cizinci, typicky když se s někým bojovalo a zajalo se hodně skytů, tak zrovna v tom období bude hodně takových otroků. Kteří, když potom budou propuštěni, tak jako propuštěnci mají částečně omezená práva, alespoň v té, řekněme, první generaci. Což je ale zase jenom důsledek toho, že předtím byli otroci, stejně špatně by na tom případně byl i ten, kdo vůbec cizinec nebyl a byl jenom propuštěným otrokem. Kromě toho v právu ještě najdeme často, nebo aspoň ne zcela zřídka, zvláštní právní pravidla pro nějaké národy nebo oblasti. Ale
Bývá to většinou důsledek, řekněme, spíš nějakého uznání svébytnosti. Jsou časté případy, kdy třeba pravidla, která platí pro celou říši, se neuplatňují v Řecku, protože v Řecku je třeba nějaký obyčej, který jakoby přebije římský zákon, který něco zakazuje, ale v Řecku je obvykle postupovat jinak. A tak to Římané vlastně uznávají. Nějaká zvláštní pravidla se budou týkat i Židů, ale taky to bude do značné míry podmíněno svébytností té židovské kultury. A co je zajímavé, tak zejména třeba za Justiniana jsou nějaká zvláštní pravidla nebo novely týkající se Arménie, ale tam zase nejde ani tak o národnost, nýbrž o to, že Arménie je taková oblast nebo takový stát, který si Římané v zásadě neustále přetahují z Persií. Chvíli je více samostatná, chvíli více římská, chvíli více perská. A tudíž je to spíše reflexe tady k toho, řekněme, nárazníkového pásma, než nějaké národnosti. Kromě toho mám tam ještě jednou na dalším řádku zmíněny Židy. U Židů významnější než to, že jsou národ, je z hlediska přístupu Římanů jejich náboženství, které se s tím národem prolíná, ale řekněme, že rozhodující aspekt spočívá právě v té náboženské otázce. Takže pak třeba máme v pozdější době zákaz sňatku mezi křesťany a Židy. Ale to je vlastně opravdu zapříčeno tím náboženstvím, stejně tak v podstatě na stejné úrovni, jako jsou nějaká omezení pro různé heretiky manichejské a podobně. Konečně ještě předposlední bod, který zde mám. Když se podíváme na jména některých císařů, tak aspoň na první pohled by se nám mohla zdát jako reflektující nějakou odlišnou etnicitu, zejména tedy Pescennius Niger a Philippus Arabs. Ale když se to budeme zkoumat blíž, tak nejspíš zjistíme, že je to opravdu podobnost jen zdánlivá. Samozřejmě někoho by napadlo, že Pescennius Niger by mohl být černý, ale aspoň pokud jsem našel, tak tomu tak nebylo. On měl prý jenom nějak jakoby více opálený krk a kvůli tomu mu říkali, že je černý, ale jinak byl naprosto bílý. Takže to s etnicitou nic společného nemá. Philippus Arabs uvádí se, že byl z Arábie, ale tím se opět nemyslí etnicita, ale to, že byl z provincie, která se nazývá Arábia, a jinak to byl Říman, řekněme, jako jakýkoliv jiný v té době. Takže tady k tohle není doklad nějaké pestrosti, byť podle těch jmen by se mohlo zdát. Ale přesto, když se zamyslíme nad, řekněme, celkovým pojetím Římanů, tak oni jsou schopni uznávat kvality v zásadě kohokoliv, i když přijde odjinud. Když bychom šli až do mytologie, tak samozřejmě jako ten jakýsi praotec jejich Eneas, co by uprchlík z Troje, se nabízí. Ale třeba když si vezmeme římské krále, tak oni vůbec nemuseli mít římský původ a přesto se stali římskými krály, jako je známý příklad Tarquinia Priska. A myslím si, že právě on bych mohl být brán jako jeden z takových příkladů toho, co pro Římany je celkově podle mého názoru typické. A to je takový ten jejich eklekticismus, čili oni většinou nemají potřebu tvrdit, že co je římské, to je nejlepší a šířit to všude jen proto, že je to jejich. Ale oni naopak ve chvíli, kdy vidí, že někde něco funguje, tak jsou ochotni to převzít a pak to ještě většinou vylepšit a použít pro svoji potřebu. Což se i v té oblasti práva velmi typicky objevuje, že Římané naprosto neváhají přejímat třeba právní pravidla odjinud. Dokonce třeba jeden z římských zákonů, který se týká námořního obchodu, se označuje jako Lex Rhodia nebo Nomos Rhodion, čili rhodský námořní zákon, protože se jim líbil a neměli potřebu
vytvářet něco jinačího. A v zásadě stejně přistupovali celkově k těm cizincům, kterým tak nějak automaticky ta práva udělovali, alespoň v tom rozsahu, který je potřeba pro nějaké rozumné fungování obchodu. Takže to by bylo asi takové mé shrnutí. Pak tam ještě krom vlastně základní informace, které jsem tady prezentoval, najdete v téměř jakékoliv učebnici římského práva a nějaké podobné literatuře. Ještě jsem zde uvedl pár nějakých, řekněme, modernějších článků týkajících se právě etnicity a národnosti v rámci Římské říše. A v zásadě všechny dochází k podobným závěrům, které jsem zde prezentoval, čili k tomu, že Římané nebyli nějak nacionalističtí, ale naopak, že to obyvatelstvo Římské říše bylo velmi rozmanité tím, jak tam neustále přicházeli nějací cizinci, kteří sem už nějaká práva při tom příchodu měli, a v podstatě takovým cílem a velkou motivací pro ty nově příchozí byla ta možnost získat římské občanství a tím se stát vyloženě Římanem, v zásadě naprosto bez ohledu na to, z jaké oblasti přesně pocházejí. Takže to by bylo z mé strany vše. Pokud budou nějaké dotazy, tak se samozřejmě pokusím odpovědět teď, či možná později, jak budete chtít. Takže děkuji za pozornost. Taky děkuji za ostatní, než mi utečete.